Já doufám, že víte, co to umí, protože já to nevím. Nevím. Já se to přečtu, pak to zkusím zahrát a pak to zkusím znova popsat, protože když to budu popisovat takhle z plezíru, tak to bude stát za hovno, už teď to vím. All shaking thunder. Všeho třesoucí se blesk. Poté, co spadneš z vejšky, vzdálenost mého launch ataku zvýšena 85% po dobu 16 vteřin. To znamená, že to je první perk, který způsobí to, že vy při pádu z výšky, jakožto killer, máte takový balance landing a prakticky poté, co balance landnete, tak máte velký launch attack. To znamená, je to ekvivalent Cap de Grâce. Cap de Grâce. Rozumím si. Na začátku trialu 4 random hooky jsou scourgeový, to je stejný, začátek je stejný. Pokud je survík unhooknutý z háku, tak ten hák se stane scourge hookem. Pokud hákneš survíka na scourge hook, tak ta aura generátoru s největším progresem je mi zobrazena po dobu 10 vteřin žlutě. No quarter. Pokud survivor reachne 75% healing progresu, to znamená, že už je skoro vyhealovaný. Pokud se self healuje, medkit, či případně self care a jiné věci, vy, když se healujete, tak dostáváte Merciless Storm. Takové dostanete ty hodně rychlý skillchecky, zajímavý. Pokud jeden z těchto skillchecků je misnutý, nebo je healování přerušeno v tu chvíli, tak survík trpí broken statusem po dobu 30 vteřin. Oj. To je velice zajímavá abilita. Zajímavý perk. To znamená, že pokud tady se nepíše nic o tom, že by to bylo na nějakou vzdálenost, anebo že by to bylo nějaký podmínky, prostě logicky, automaticky po mapě, jakmile se někdo healuje a na více jak 75% to přeruší, anebo netrefí ten Merciless, tak je po dobu 30 vteřin broken. To znamená, pokud hrajete proti nějakým loupákům, který neumějí trefat skillchecky. Ty kokon. Tak to je co dobrý, to se mi líbí. To je celkem futravný perk, to budu jen tak z prdele používat. Zajímavý perky. Co se týče ability, speciální abilita je Chase. Dáte Chase command, to znamená, že vyšlete toho pejsánka vysokou rychlostí. A pokud zmáčknete ten special button ještě jednou, tak ho pak můžete vlastně nasměrovat pak jiným směrem. Survival je pak hindered a je vlastně tažen směrem k tomu Houndmasterovi, to znamená, že ho ten čokl chytne za ruku, takhle pěkně, on to trošku přehnal, chytne za ruku a vy ho jste schopni pak dohnat a zabít ji. Ta grab duration, ta doba toho chytnutí je kratší než endurance status effect. To znamená, teoreticky to dává možnost tomu survíkovi pak případně utíct a ještě získat ten endurance status effect. To je ten vlastně to, že když vlastně hitnete survíka, tak vlastně zezlátne a zdrhne. Chápeme se. Special ability search, to je další věc, kterou on umí ten pejsánek. Použijeme ten command na target location, vytvoříte tím jakoby hledací cestu. Jo, o nějakém způsobem žije. Má to vlastní lullabyko, to znamená vlastně jako, že víte co, lullaby je prostě ukolebavka. Ten rádius se zvyšuje se vzdáleností ujítou. Tak, subjekti, kteří vejdou do toho rádiusu, jsou pod efektem toho Hound Sensu a jsou revealnutý killerem pomocí toho Killer Instinctu, což je vlastně ten tlukot srdce. Tak, já jakožto šéfik můžu následovat tu cestu, dostanu zvýšený movement speed, a pokud z té cesty odejdu, tak ten bonus se ztratí, logicky. Jo. To znamená, pošlu vlka na generátor, pošlu pitbola na generátor, princeznu, ona tam někoho zmerčí, já vlezu na tu jeho cestu, kde on běžel, svezu se potom, jsem rychlejší. Aha, no dobrý, a dostanu zároveň killer instinct, to znamená, že budu vědět, že tam někdo fakt je. A pak je tam ten Hansens, o kterém jsme se bavili teď. A healthy survival affected by Hansens receive deep wounds when injured. Tak, pokud je ten survík zdravený, pokud je ten survík plně zdravý a dostane ten Hansensem, tak dostane deep wounds, pokud je injured. Chápu. Takže to je jeho, jak jsem říkal, scent of blood se jmenuje, to je jakoby pach krve. Jo, pach krve. Myslím, že znamená pach krve. Aha, jsem dobrý. Zasem si, že když nějakým způsobem se mířím ten redirect, když jakoby znovu mířím toho psa,
tak vlastně ta aura těch survíků na 10 metrů se jim je zabrazená, takže vím aspoň kde kdo je. A pokud se vrátím zpátky na sebe, na Houndmastera, tak aura survíků je mi zabrazená touto cestou po dobu dalších 2 vteřin. No a tohle to dělá, že když je vlastně trefím ve chvíli, kdy je kousnul ten čokel, tak jsou mangled a hemorrhage krváce, je mají zlamaný hnáty. Wow, je zima. Zima. Ty jo, to zahodila, jo. To bych chodit bez toho, jo. Co ty? Jo, tak ten už jako to nerozlichá. Tak, nová mapa, Ormond, Mine, Duel. Tady se dají nahoru, hej pse. Pachal, tady další umrznul. Tady je voltíček, ne, to není voltíček, tady je pád. Já jsem teďka, co je, cvrčíš? Ty někoho cítíš? Fane. A už to cítí. Pečmarky. Jo, kousni ho, zlá, ke mně. A tu máš. A máš semáku. Tak, budete se mi nabíjí, koukám. Už jsi nabitá, jo. Ty vole, první čen hotovej. Dobře se směje. To bude taky druhý item, Klau. Tak, skončuky. Tady jako blbě vidět tady v té mapě. Je tady nějaký tunel, o to je. No tamhle generátor s největším progresem. Jdu tam, Počkej, běž. No ten generátor běž. Jde to nějak udělat? Počkej, switch command. What happened? Jo. Kam? A? Ty mu můžeš, přes kontrolu mu měníš target. Jakoby command. To dáš jakoby... Dáme na ten gambiš. Čup. Ha! Je tam někdo? Jo, jo. Už. Člověk. Jak se smála, ne? Ty kok, to bylo dobrý. Počkej, to kousnul nebo ne? Jo, ono kousnul. Pecka. Co má, dostal tunel, nevadí. Počkej, tam bylo... Já potřebuji nějaký hack, co není Skorjuk. Co to udělá, když to není Skorjuk, halo? Upav se chytat hity. Tak zaměstnáme jí. Půjdeme po něm, kde seš? Ano. Jako nenašel, jak se vrátil? Počkej, ty tu nejsi? Ne, ty mě zase tady... Ty vole, boti podělený. Chažo, to nemůj. Dobře skočil. Dobře ona. Camping palety. Já když jsem předtím skočil, tak jsem měl ten lanče, tak... Ona mě tady t-baguje! Aha, to se znamená i bokem. Počkej, když teďko nevím, kde je, dám switch attack. Switch command. Dám search. Seek. Ona jakoby našla, já jsem díky tomu rychlejší, ale... No má je tunelem toho samáka. Jsem jakoby rychlejší, ale myslel jsem, že ten pes třeba jako... Že ho i rafnej, víš, jako. Ke mně, pojď, Azore. Jde na mě čuměj. Mňam. Enough. Hej, paní, kde máte obličej? Jo, on taky nemá obličej. Jo, vy chcete být stejný. Trošku mě tam chyběl... obličej.
Kousni, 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 kousni! Nice. Good work. Dobrá práce. To bude těžký dožnout asi možná, si myslím. Uvidíme. Ještě by mohl za mě nakopávat generátory, bylo by to super. Mapa celkem zajímavá. Jo, stal se... Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6... A jo, fakt že jo? Oni ho tady unhookli a ten obyčejný hák se z něj stal skorčuk. What the hell? Takže jich tady mám kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 skorčuků. 5 teda. Pustý. No to má nějakou range, aha. Musím jít za ním. No počkej, já myslel jako, že když tam doběhne a někdo tam je, tak jsem jako zrychlený. A když tam někdo není? Že já teoreticky, jestli to dobře chápu, tak já bych mohl vlastně fejkovat ty hunty. A to jsem jako rychlejší než ten vlk, než ten pes, říkám vlk. Já jsem zkoušel jako když mu dám nějaký guard. To je. A zmizel. A. No tak nic. Dělej, tady je, rafni ho. Co jsi to zapsal? Tak uděláme si další skoru, že tady jsou zase dvě palety, jestli děláte srandičky ze mě, ne? Tady je taky další paleta. Jako palety nevidím celkem dost. Prostě ty barák. Mrkneme ještě na to. No, to jsem nechtěl úplně. Tak tady kraj mapy. Brána. To znamená, já po tý... Já můžu vlastně vyslat toho vlka, toho psa. Počkejte se, jde takhle, jo. Toho psa můžu vlastně zmástit curlíky tím, že jakoby, hej, jdu tam, ale to se tam ve finále... Deja vu, normálně Sable. Já si to nakopnu. Tak, to byla dlouhá jmenička. A to jsem ani neměl ten buff. Tyjo, já jsem normálně učejsoval bota. Víte, co to je? To vůbec nevíte, co to je? Tak mi ten generátor nakonec dodělali, to kolik já. Dej si. On chtěl odehnat od té palety a on to udělal šikovně, on šel do rohu mapy, ok, nic, nevermind. Aha, tak já si tady honím za vlastním ocasem, halo. Já jsem dělal jeho stín tady. Chytňo! Paletu neumíš přeskočit, kurde! Snažil ty palety, jo. God damn! To má prostrach uděláno. A když ho dám do basementu, stane se mi v basementu Scorch Hook z toho. To bylo dobrý. Chválně, vyzkoušíme to. Like a worm. Tak dáme jiný komand a pošlem ho. Amle. Co se jí krčíš ty? Tak já nemůžu poslat znova, bohužel. Nečím na mě. Je, on dojde tady nahoru. Že nám zabloudila, ne? No tady je každopádně skvělé, skvělé umístěné to tam. Pse, co jsi zase žral ty vole, že mě nedoběh. To je ta paleta už mě štve. Může drpnout paletu, když je kousaná, nemůže. Dobré. Tady háček, uděláme si z něj skorč, uděláme jich tady, bude plná mapa bílejch háků. Předtím tu paletu přeskočil, přesně tak, teď ne. Šušla přes to okno.
teplo. Tohle to jsem myslel, no. Přehodit command, pravý tlačítko, šup. To bylo 200 IQ taktika, dámy a pánové. Takhle jsem to přesně chtěl. Přesně takhle zněl plán. Je tam hodně cenzury, co si budem. Tak další věc je taková, že vy jste schopný to psa poslat. Mohu poslat znova. Ej. Tak, jsem zapomněl, že má tuhle funkci. Vy vlastně jste schopný redirectnout, jakoby změnit tu lokaci, na kterou běží ten pesánek. No. Jenom jednou jsem. Teď nevěděl, jestli to má volnou nebo ne. Vlastně, že to teď trefí. Je mě! A dobře ty. Uvidíme, jak moc to půjde dodžovat, to zatím to moc nevypadá. Když jste levý jako já a nejste schopni se trefit, tak... Tak tady mi svítí generátor s největším progresem. Pikachu. A jsem levej, no, ale pohlídal jsem se aspoň tu náku. No, mapa hezká. Jakoby je tady hodně míst, kde jakoby ten killer nevidí. A zároveň jako... Myslím si, že tady je hodně míst, kde se dá ten survík, kde se může ten survík fakt jako schovat. Jako se mi tady objevil ten pes. Jo, já mám obličej, finally! Jo, we did it! My máme face! Za mě slušný. Tak, teď tady máme Tori Kaneovou, která se to klopně... Tak, invocation. Zkusím to přečíst správně anglicky. Treacherous Kraus. Tak nějak. Pokud jste v basementu, poblíž cirklu, poblíž toho kruhu, zmáčknete ability a začnete invocation. Invokace trvá 60 vteřin, což je, jestli se dobře nepletu, 1,1 minuta. Ostatní survíci vidějí vaši auru, pokud tam klečíte, to je at 1. A 2. Pokud je invokace kompletní, jste opět broken, to znamená, tento status je koukám stejný, jak u původní invokace, tak i u týhletý, to znamená, že jakmile to skončíte, ten, který první zaklekl, je broken, jasné? Až do konce triálu, to znamená, že po celou dobu té hry už pak nejste schopni se nějakým způsobem uzdravit. Pokud je survík v killerově terrorádiusu a killer vystraší v ránu, všichni ostatní survíci vidí auru toho killera. Druhý perk se jmenuje Clean Break. Je čistá pauzička. Poté, co finishnete healing na jiném survíkovi, mezi tím, co jste healovaný jiným survíkem, máčknete ability button. Jo, už jsem to pochopil. Počkej. Takže takhle. Pokud máte tenhle ten perk, musíte být vždycky ten, kdo někoho healuje. Vy někoho healnete a poté, co začne healovat on vás, vy zmáčknete tlačítko a dáte si vlastně broken status po dobu 60 vteřin, to znamená, že nebudete moc být healovaný, nicméně vás to po 60 vteřinách healne, to znamená, že máte takový v úzovkách insta heal, jo? Situace, jste oba dva zraněný, ty ho healneš, on ti začne healovat, ty řekneš, jo, dobrý, díky, hodíš se broken status, přestane tě to healovat a po 60 vteřinách tě to dohealuje, to znamená, že on tě nemusí dohealovat, nemusí trávit tu hodinu tím healováním, ale prostě po 60 vteřinách tě to automaticky samo vyhealuje. No. Poté, co nedávno byl buffnutý perk Solidarity, radši bych si vzal Solidarity, který mě vyhýluje na 70% a nechal bych toho survíka mě na 30, těch 30% dohýlovat, což je pak rychlovka, aniž bych byl pak 60 vteřin broken. Takže asi tak. nebrat. A poslední její perk je Shoulder the Burden. To je jakoby břímě na ramenou.
jednou za triál, dokud nejste na mrtvém háku, on dead hook, zmáčknete ability button proti huknutýmu survíkovi, abyste je unhooknut. Pokud jsou unhooknutý, oni ztratí jeden hook state a já dostanu jeden hook state. Zároveň zařvu, protože to bude bolet jak svině a budu exposed po dobu 20 vteřin. No ty vole, co to je za pér? Co to zase ten behavior vymyslel? Zavejmesel. Ty vole, unhookovací perk? To znamená, já naběhnu do basementu, udělám... Všichni se odháknou, já dostanu... A ještě budu exhausted. Ty vole. No. Jo, takže já přijdu, vysvobodím ho z háku tím, že na něj udělám abrakadabra, seberu mu hook state a dám ho sobě, ale jelikož to je strašně těžký břímě, tak budu po dobu 20 vteřin exhausted, to znamená, že nebudu moc použít žádný perk, který by mi dovolil utíct. Tak jdeme věc. No celkem nařechaná paní. Mám prostě pejska. Zajímavý terorádus. Je! Budí respekt. Zajímavá chess music, nebo respektive terorádus. Pěkný, co? I'm gonna lie. Tak, teď posílá pejska na čuchačku, takzvaně. Invocation dáme dole, koukám. Jo, ty máš své perky, tak to bude rychlej healing, no. Mám jednoho bota, ona ho vychytala na invokačce. Tak to hnedka hrejč květnul, chápu. Understandable. To je to, o čem jsem mluvil, že vlastně, no. Tak si zahrajem na cheese music. Jo, teď se mi to zaseklo. To bylo za lag. Ještě pejska, ať vím, jaký to je. To, že ona zapíská, je, že ho chce poslat. Ale... pošle ho až po chvilce, no. No, drpnu tam nějaký paletky. A, mě leftla. Aha. Ojojoj. Tak. Břímě si na ně sebe brát nebudem, tady z pana bota. To zase jako obětovačky zase úplně nemusím. Ha? No, jdete kla koukám. No, Moonlighta jsem mohl, ale jakoby to, no, se obětovat. To bude těžký. Jo, Hunted Ground, to chceš, no. Dobře, boc tady pošefil. Dneska vyšel nový Arcane, no, dneska byla premiéra. Ráno. 9. Stream začal v 8, ale actually to začalo v 9. Jo, dva boti, pome. Třetí bod. Tam. I don't wanna die, let me go! No! Not today! Jak říkám, nejdůležitější je si vždycky proti tomu killerovi zahrát, abyste věděli, jak fungují jeho ability. Když nevíte, tak to je prostě špatný. Ten pes budí dojem, jak kdyby vás prostě měl dohnat, ale on reálně zase tak rychleji není, nebo respektive ne rychleji, ale... Ne, rychleji není, rychleji je, ale...
Ne, let me go! Ty mě netrefil, co kecáte, ty vole, tam měla toho nějakého pletiva. A musíte to dodžnout, no. A ještě jedno kolečko, to natáhnem. Ona šla dovnitř. Ne, nešla. Vysknu to. Má! No. Nesměj se mi. Jill, ty jsi taková blbka. Ale kdyby mě nechala utíct a šla po tý Jill, což neudělá. Ten pes je strašně matoucí, vypadá to, jak kdyby vás ten pes měl kousnout, ale jak šel vás, může zabít jenom ona, ten pes tam jenom takovej doprovod, ale zbudí to ten dojem, víš? Musím to nejdřív udělat, protože na mě nehýlne ta blbka. No, tady jsou dvě. Ježiš, děkuji, to jste hodný. Kam šla ta blbka, motel? Jdem si hrcnout na chvilku. Tak, já budu teď po minutě sedění tady ani zadělání, budu broken. Ale... Tak. Ten lokr to hodně stlumil. Jseš ty játro. Ten perk je úplně k hovnu. Já jsem dobrovolně brouknutej. Jo, teď jsem viděl survíka. Killera. Teď jsem tady vystrašil v ránu, tak jsem chvilku udělal killera. Jo, dobrý. Ten killer se snaží být strašně vtipnej, nebo já nevím. Zdržuje hru, za to je ban, že? Ne, on čeká na mori. Si chce dát moríčko po 20 minutách hraní. Já půjdu schválně k tomu survíkovi, aby nedělal ten gen, a já mu před očima vykrvácím, to bude prdel. Papa! Ale ne, co pak? A nebo jak ztratit 20 minut svého života pro ně. Co, nemůžeš použít ability, to je blbý, viď? Může neseš nějakého pána. Já si myslím, že jsem ho trochu naštval. Aspoň já jsem to tak feeloval. Jsou tam společně ještě nějaký úpravy. Jo? Jsou tam změny, co se týče perků a nějakých takových vychytávek, takže nejenom, že přijdou killeři a survíci, ale killer a survík, ale i nějaký novinky. Já vám tak rychle si na tom mrknem. Nový killeři, nový survík, nová mapa, Ormond, Duel. Vypadá to velice zábavně, je tam hodně skákáního, balance link se tam už je užije. Tak, všechny aktivity jsou vidět v tom hadu, nalevo, napravo, jak se opravdu generátor, takové věci, vidíte, že se ten survík se mendí, nebo se zahýluje, je to tam rozdělený.
Jsou tam přidaný power a perky v biopage, to je to, o čem jsem teď mluvil, protože to tam chybělo. To znamená, že když jste si chtěl zjistit, jaký má killer perky trojkový, tak jste se to musel pomalu vylevlit, než jste to zjistili, nebo líst do customky. Takže to tam opět přidali, což je super, protože jste neměli prakticky někde možnost podívat se, jak vlastně co ten konkrétní sudík o killer dělá, takže to je pecka. Ve storu, nějaký page, blablabla, nás to zajímá. Tak, killer updates v Dark Lord. Je tam snížený nebo zvýšený shapeshift cooldown, to znamená transformace z jedné potvory na druhou o vteřinu do plusu, to znamená nerfíček. Je tam zvýšený cooldown na tom Hellfireu, na tom uhínku o 3 vteřiny, celkem velký nerf koukám. Ve velší formě je tam zvýšený spawn rate těch orbů každých 5 vteřin, bylo to každý 6 vteřin, to znamená těch orby se spawnějí rychlejš. A je tam snížený pounce charge time, to znamená, že jste vlastně s tím vlkem trošku mobilnější. Netopír, nerf, vlk, buff. Demogorgon, položení těch portálů je o 0,15 vteřin rychlejší. Vlezení dovnitř je taky rychlejší, z 1,5 na 1,35. Vlastně běhání v tom upside down, to je vlastně, když jste zavrtaný pod tou zemí, tak vaše movement speed není 20 metrů za vteřinu, ale 28, což je kurně hodně. To znamená, Demogorgon dostal docela slušný bufíček, nebo dostane za 3 týdny. Tak, addony jsou společně s tím, musí trošku upravit, jasně nebudu číst, který co a jak, to si zjistíte, anglicky umíte určitě. Tak, Ghostface. Je tam snížený Night Shroud cooldown, to znamená to, když jste jakoby undetectable a jste schopni jako stalkovat, tak to se to nabíjelo 20 vteřin, teď už jenom 17. Tak, je tam čas, který jste potřebovali na to, abyste markli survíka, byl 5 vteřin, teď už jenom 4,5. Adony, stejný, Marsover 20 vteřin, tak good guy. Scamper time, to je to přeskočení a pod paletou, no přes paletu a přes okno je snížený na 1 vteřinu, to je to skákání. A hidey ho, cooldown, to je to vlastně, kdy on je undetectable a běhají tam ty nožičky, ty pacičky po zemi, tak je zvýšený cooldown na 12 vteřin z 10, to znamená další nerfíček, respektive tady je bufíček, tady je nerfíček. Tak, Adony, Red Poison mě nezajímá, Lich, sakra, je tam snížený cooldown na dispelling sféře z 38 na 35, na létání z 38 na 35, to znamená na obou dvou o 3 vteřiny méně, což je buff. Cooldown na létání je z 38 na 25, což je o 13 vteřin. A zda kdežto fajojky. To je hodně, koukám. Je tam zvednutý cooldown na tou ruku. O 2 vteřiny je ten trošku nerfly. Poté, co zrušíte kouzlo, tak dostanete postih ne 1 vteřinu, ale 1,25. A ty věci, když vytrefíte srdvíka tou sférou, tak to je item, který on má, jakoby ty ruce a boty, tak jsou disablenutý po dobu 1 minuty, tak teď nebudou, už budou 45 vteřin, takže další nerf. Adony, nezajímají mě. Tak, Mastermind. Je tam snížený cooldown z 6 na 5,5 vteřin. Potřeboval toho, nabídl to fakt dlouho. Adony, to s tím souvisí, samozřejmě. Tak, Shape. A pan Michael Myers dostal buff na movement speed, pokud bude v tier 1, což je undetectable status, tak bude mít 4,4 metrů za vteřinu, to znamená, nebude mít 4,2, ale 4,4, což už je ekvivalent huntersky. Foot bude pomalej, ale pokud si k tomu vezmete nějaký perk, který vám zrychluje speed, už budete prakticky stejně rychle jako normální killer. Zajímavé, zajímavé. Tak, zvednutý maximum stalk za survíka bude 20 bodů, bylo 10. A to znamená, že každý survík bude mít ekvivalent dvou survíků, co byl teď, jo. To je fakt hodně. To je hodně, to znamená, že budete fakt jednoho survíka fakt můžete vysát úplně strašně moc, to se mi nezdá. To trochu přehnali. Snížený množství Evil Within required, jo. Je tam snížený množství, který potřebujete na Evil Within 2 na 3 z 5. To znamená, ještě mu bufli to, že nepotřebujete tolik sosání, jo. Je tam zvednutý multiplier, pokud stalkujete z dálky. Aha, byl 0,1, teď je 1, což je desetinásobek. To znamená, že s čím větší vzdálenosti sajete, tím dostáváte míň. Jo, tak proto. Aha, takže to je takový trošku nerf,
aby vás nemohl vysávat fakt z kilometrů. A je tam snížený multiplayer na Evil Within, pokud stalkujete zblízka z jedničky na 0,4. Jo, jasně, chápu. To znamená, čím větší vzdálenosti budete sosat s Mikeym, tak budete dostávat míň toho Evilu. A čím blíž, tak budete dostávat o tu o větší randál. To znamená, pokud budete sát někoho vyloženě zblízka, úplně k němu naběhnete, tak... Počkej. Decrease the Evil Within game multiplayer when stalking from the up close. 0,4. Jo. Jo, ale když jste zase moc blízko, tak je tam... Tak je zase ten multiplayer snížený. Aha. Zajímavý. Samozřejmě k tomu se vážu addony. Tak Dominance bude blokovat tu věc o dvojnásobek času místo 8.16. Human Greed, menší cooldown na nakopávání těch bedínek. Languid Touch, tento perk má 5-vteřinový cooldown, měl 20. Že když jsou, jo vlastně, když jich strašejí v ránu, tak jsou exhausted. 20 vteřin byla strašně velká doba. Wave of Attunement, tak. Wave Attunement, já říkám furt Wave of Attunement, ale bude to Wave Attunement. Je to ten perk, kdy vlastně Survík hodil na zem nějaký item, nebo ho vyplácal, spadnul mu na zem a ten killer viděl auru Survíku. Ahoj. A ten killer viděl auru těch Survíků poblíž toho itemu, byl to strašně broken. Úplně jakoby fakt úplně nejsilnější perk ve hře, jo. Obzvláště teďkom po té, co nerfli Distortion, tak absolutně no chance. Survíci 8 metrů od toho itemu. Je zobrazená aura těch Survíků. Bylo to 12 metrů, znamená 8 metrů. Znamená, že snížili tento vzdálenost od toho itemu. A ty Survíci, ale teďkom ponovu, který budou pod tím efektem, to znamená, že se jim tam objeví ta ruka, tak uvidějí ten item, který je prozrazuje. Jo, což je celkem strong, dřív to nebylo, nemohli jste ten item najít. Takže znamená, teďkom ponovu, je to velký nerf tohle perku, jste schopný ten item najít a případně se proti tomu bránit. Jo, logicky, pokud ten Survík ten item najde, tak je oblivious, ten slyší killera, ale alespoň nás nevidí. Takže velký, dalo by se říct změna, ale je to spíš nerf tohle z toho skvělýho perku. Velká změna se týká všech čestek, to znamená, že pokud chcete otevřít čestu, tak všechny česty se budou otvírat o dvě vteřiny méně. Jo, bude to rychlejší. Teď se vrhneme na Survíky. Ace in the hole, vesměs, když to schrnu, budete získávat z věcí, z beden, větší raritu itemu. Jo. Jo, to znamená, že pokud budete hledat přes s tímhle s tím perkem v bedně, najdete tam drahocennější věci. Farmacy je tam, pokud se zraněný farmacy activates, to je zrovně zrušený, to znamená, že se to funguje vždycky. Otevíráte česty rychlejc, a dokonce o 100%, dřív to bylo 80%. Dnes to... Ten zvuk, který děláte, když otvíráte tu bednu, tak je slumený na vzdálenosti 20 metrů, nejenom 8 dokonce. A garantuje vám to metky, to je stejný. To znamená, že farmace je zase další bufíček, hodně velký docela. Plunder Instinct, vidíte ty věci, ne na vzdálenost 32 metrů, ale jako co na 64 metrů. To znamená zdvojnásobená vzdálenost. A šance, že najdete lepší item se 46% je rovnou flat 50. Team Partner, to je to, jak řvete. Vidíte auru killera v radiusu a pokud se podíváte na sud na killera, tak řvete. A killerova aura je vám zobrazená po dobu 6 vteřin, 5, takže tam přidali 1 vteřinu. A nebudete mít cooldown minutu, ale jenom 40 vteřin. Pak jsou tam nějaký bug fixy, ale vesměs nic nepamatuju si, tam nějaký big, nějaký velký bug. Takže dneska už končíme. Co se týče tohle z toho. Za mě to bylo vyčerpávající.